14. červen 2024 a já mám teď 14 hodin a nějaké drobné k tomu a jsem v práci, mám první přestávku, takže první záznam do deníčku. Prosím vás, vůbec nic zajímavého, zásadního do této chvíle neproběhlo, až na jeden okamžik, protože dneska jsem velmi krátce, byl jsem ve Fuforu a zmíněná dáma taky, pohovořil s paní, co mě oslovuje pane Zvolský, jo, paní Kluzečka, takže jsme jenom krátce, ptal jsem se, co dělá Trutka, její kamarádka, a říkala, že se včera viděli, tak to je jediný, co vím, jo. Chápu, že informace je velmi důležitá pro chod budoucí, jo, na této planetě, ale kdo sledujete Wilsonovu 10, víte, kdo je to pan Zvolský v úzovkách, a od poslední Wilsonky už víte i, kdo je to Trutka. Já jsem si dlouhou dobu myslel, že je to Trubka. No, teď jsem se tak během první přestávky díval, co píší zpravodajské servery, kromě toho, že zase něco někde řachlo v nějakým vojenským prostoru, nevím, no tak s tím se asi musí počítat. Tak titulek, prosím vás, na novinky.cz, úřad vlády za Fialy nabobtnal, vzrostl počet zaměstnanců o desítky milionů i náklady na platy. Ježíš Maria, čemu se kdo diví? No tak to je důsledek toho, že se spojilo nespojitelné, jo. Vlastně pět stran, která každá vidí věci jinak, jo. Pět stran, který potřebovali upíchnout kámoše, pět stran, který potřebovali za něco společně hlasovat, pět stran, který potřebovali náměstkovská místa, potřebovali auta s majáčkama, potřebovali sekretářky, asistenty, asistentky a všechno, no, počítače, telefony a tak, tak aby ne, tak to není nic, jo, jenom to tady není úplně přeloženo do češtiny, ale na druhou stranu je to v tom článku pěkně jako vysvětleno, jo, jak je to s těma nákladama, no prostě na všechno jsou z našich společných daní peníze, jo, a já bych řekl, že už to ty lidi musí jako vytáčet do běla. Alespoň mě, protože vidím úplně zbytečný úředníky, zbytečný místa vytvořený, ani ne úřednický, ale všelijaký jako podivný PR-isty, asistenty, všechno, řidiče. Peníze jenom letí, což samozřejmě je na oltář toho, že by to jinak dohromady nedali, protože nějaká strana by řekla, no tak my, jestli nebudeme mít náměstkovská místa tam a tam, na těch a těch ministerstvech, tak vás nepodpoříme, že? Takže v rámci toho, aby bylo na naší planetě skvěle, tak se prostě lidi berou udržky, jo, a jim není hamba, vůbec jim není hamba zbyteční ministerstva, jo. Kolikrát jste slyšeli o nějakým panu Dvořákovi, že něco vykonal, nebo o nějaké paní Langšádlové, že něco zázračného, záslužného vykonala. Absolutní hrůza. Ono se to rozdává, když nám lidi platí, že? Takže, jak podobně to nějak bylo ve Švejkovi, že? Ono se to hoduje, když nám lidi půjčou. No a já doufám, že ty evropské volby už naznačily, že politické reprezentaci to jedno, no politické reprezentaci to asi jedno je, ale že občanům to není jedno. No tak já jenom to tady chci pravidelně připomínat, jo, jak se důchodci vzali u huby, jak se zvýšily daně za všechno, jak se zvýšily ceny úplně všeho. A v rámci toho je potřeba připomenout, jak soudruh Fiala lže v tom, že ceny klesají, říká v televizi, to je neuvěřitelný před volbama. No, ono stačí v benzince, nebo se podívat, kolik platíte za elektriku. A o dani z nemovitosti ani nemluvě, prosím, ani nemluvě. Tak, důležitá věc. Ale co máme ještě důležitějšího dneska? Dneska, jo. Vy jste určitě pozorovali, že Strejda Karel poslal včera video, protože si koupil tu samou maličkou prostě kameričku na kuřinožce, jako mám já, tady na deníčky, a sliboval, že
bude posílat další a další věci. Jsem zvědav. Tímto Karla hecuju trošku, jo, a on je technicky velmi zdatný, takže a taky intelektuálně, takže to bude mít určitě všechno hluboký význam, já se na to těším a možná by bylo nejlepší, kdyby Karel tam dokumentoval všechny potraviny, které tam jí, protože údajně v té části Chorvatska, kde on je, se nejlíp papá, jo. No a teď ta důležitá věc z dneška. Představte si, paní Alex, teta Alex poslala taky video, protože kameru na kuří nožce má taky, jo, představte si. Takže teď historicky první zpravodajské video zdovolené od paní Alex. Krásný den všem, hlavně tobě, Xavere, a všem sledovatelům tvého deníčku. Včera se vám přihlásil Kája z Chorvatska, já se dnes hlásím ze slunného Turecka, konkrétně z Beleku. My jsme teď takový, si říkám, dvojí zahraniční zpravodajové. Tak jsem netušila, že můžu být i zahraniční zpravodajkou, to je úžasný pocit. No, já se nacházím v rezortu kousek od Beleku. Sledujte krásné moře, sluníčko, palmy a tak dále, tak to má na dovolené být. No a tento rezort je zaměřený samozřejmě na děti, takže ty moji dva zbojníci se tady dostatečně vyřádí. A no, jsme rádi, že jsme tady, protože jsme se na to velmi těšili a víte, jak to je, když se někdo na něco moc těší. Bývá to nebezpečný. Tak já jsem vám jenom chtěla popřát krásný pracovní týden. Omlouvám se, pokud zrovna usedáte za klávesnici nebo nevím, cokoliv chystáte. Prostě pokud jste v práci a já vám ukazuju tento skvost tady, tak vám každopádně přeju krásný týden a ještě se dost možná k Xavere přihlásím. Tak se mějte moc hezky. A Kájo, jestli se díváš i ty, tak užívej Chorvatska, užívej zadaru. Papa, a necpi se tolik. No a teď po paní Alex by se možná slušelo říct, že vlastně takový nějaký podobný video, kdybyste vy, kdokoliv, kdo se díváte na deníček, chtěli natočit a poslat, tak to udělejte. Udělejte to, adresa e-mailová, jo, to se dá všelijak různě poslat. Je jednoduchá stream@xtv.cz, psáno stream@xtv.cz. A když to bude mít jenom trošku hlavopatu a bude to ve vší slušnosti, tak já to vaše video tady do deníčku rád střihnu. Nebojte se toho. Počítejte samozřejmě s tím, že v tu chvíli tam bude to, co natočíte, a váš obličej. Tak když by byla nějaká ještě zajímavost, jo, někde, jo, kterou natočíte a pošlete, a já jako hlavní cenzor, jo, to, mně se to bude zdát zajímavé, tak to tam taky vrazím. Ale nejlepší jsou takový ty pozdravy a nejlepší jsou takový ty krátké zprávy třeba o tom, co děláte. Mohlo by to být dobrý nový rozměr toho deníčku. Takže kdyby se vám chtělo, nebojte se ničeho a na množství nehleďte. Jo? A hlavně, aby to mělo vždycky tak do 2 minut třeba. Jo? Aby to nebylo delší. No, pak se s tím blbě pracuje a když je to třeba něco, co nikoho nezajímá, nebo nikoho nezajímá, tak mám vyzkoušený, že ty 2 minuty se dají přežít. Jo? Ale neobávejte se prostě, jestli máte něco takový nápad podobný, poslat jako něco třeba i z dovolené, tak, jako strejda Karel nebo teta Alex, tak tak na nic nečekejte a pošlete. No a dnešní deníček teda bude ještě pokračovat. Ještě není zdaleka konec. Tak přátelé, já už mám večer něco těsně před 21. hodinou. Jo, dodělávám dnešní deníček doma. Tady už v zárodcích domácího studia. Jo, musí být domácí studio. No a chci teda vlastně jenom říct, že
Teď už asi vysílá paní Karol každým okamžikem. Ano, pardon, 21.01, tak to už vysílá. No a já chci upozornit na to, že na XTV je dneska nový rozhovor s panem Janem Zahradilem, který paní Alex podle mě udělala skvěle. A pan Zahradil je takovej ten pravý ještě ODSák, kterýmu se jako ty myšlenky ODS ještě dali věřit. No, tak já to udělám teď tak, že vám pustím ukázku z rozhovoru s panem Zahradilem a myslím, že je potřeba pozorně poslouchat, případně si pustit celý ten rozhovor na xtv.cz, protože on tam říká velmi důležité věci. Co si budeme povídat, jo? Tak Bůh ví, kudy teď jako půjde revoluce, že, jak se říká, a já mám takový pocit, že podobné hlasy, jako má pan Zahradil, jo, bývalý europoslanec, ještě podotýkám, tak se v té ODS-ce budou ozývat častěji a častěji. A člověk si musí potom klást zásadní otázku, že jestli ještě vůbec nějaká ODS existuje. Jo. Protože ono je to všechno dneska spolu. Jo, lidovci a já TOP 09. Takže to je další věc. Jinak jsem četl tu špatnou zprávu, že při tom dnešním výbuchu jeden člověk zahynul. Jo, tak já nevím, co se tam přesně stalo, ale já toto strašně rád slyším. Mám s tím velký problém, když se něco týká války a tady těch vojáků, a to já to nenávidím zbraně, říkám to tady pořád dokola. Na druhou stranu, jako nevím, jestli nejsem jedinej, protože pořád slyším, jak je nutný vyzbrojovat, jak je nutný kupovat všelijaký ty sračky vojenský, tak a teď nějaká paní v Americe, tam ministrině nebo co to je, zas řekla, že Američani dají Ukrajině další miliardu a něco na zbraně a na střelivo, tak já doufám, že to je fake news pořád, jo, protože takhle to vlastně každý ten granát, každý ten náboj a všechno určený k zabíjení lidí, jo. No a měli by si ti lidi, co se chtějí mezi sebou zabíjet, tak by se měli přihlásit a združit se do nějaké jedné party, do nějakého spolku. A jo, ta paní Černochová a pan prezident komunista rozvědčík Pavel a všichni, kdo chtějí válčit, tak jdou válčit a střílet se mezi sebou. Ale já mám pocit, že většina lidí to nechce. Jo. A jsem jenom zvědav, že jak to dopadne na té Ukrajině, jestli ti Ukrajinci tu válku, nedej bože, vyhrajou, tak kdo ty peníze těm lidem, kteří to tam odvedli všechno na svých daních, vrátí. Jo? Protože mám pořád pocit, že se to má využívat na nějaké jiné věci, ale já, jak se říká na Hané, já jsem hloupé a říkám tady jen to, co si jako naprosto čestně tady myslím. No, ale pomazaný hlavy ministři, ministrině a poslankyně a poslanci a předsedové poslaneckých sněmoven a poslankyně a jiné binární poslanci asi chtějí, aby se někde ještě víc lidí postřílelo a víc lidí se povraždilo a hlavně jako pořád neslyším jedinou větu o tom, já nebo můj rezort nebo moji lidi nebo něco udělám něco pro to, aby se začal jednat a přestalo zabíjet, tak to mě tak jako rozčiluje. Ale teď už je tady ta ukázka, prosím, z XTV a Jan Zahradil v rukou hodné paní Alex. Když se podíváte na výsledky evropských voleb, nové europoslance, to, jak to celé dopadlo, změní se něco zásadního v Evropské unii podle vás? Podle těch nově rozdaných karet? Něco se změní. Neproběhla tady revoluce, proběhl tady určitý posun v náladě nebo v atmosféře.
ten Evropský parlament bude jiný, bude, řekněme, méně federalistický, možná trochu víc národně orientovaný. Není to tak, že by se tam úplně převrátila ta budoucí europarlamentní většina. Ona tedy pravděpodobně zase bude vycházet z toho půdorysu evropských lidovců a socialistů, to je ta tradiční jejich velká koalice, to dělení moci, ale přece jenom tam nějaké posuny došly. A hlavně, když se podíváte na národní úroveň, třeba na ty tři velké země, Francie, Itálie, Německo, no tak vládní strany ve Francii a v Německu dostali strašný výprask. Macron, prezident Macron, prohrál s Marine Le Pen vlastně dvojnásobkem hlasů. Kancler Scholz, jeho sociální demokracie v Německu, ta skončila dokonce třetí za stranou AfD. Takže z pohledu těch vládních stran vlastně jediným vítězem je italská premiérka Giorgia Meloni, která ty volby pro svoji stranu nejenom vyhrála, ale získala ještě více europoslanců, než má teď. Je to teda mimochodem čelná postava té naší evropské konzervativní frakce, takže já jsem zvědav, jak ona naloží s tímhle výsledkem a jestli ho také nějakým způsobem dokáže zobchodovat, třeba v náš prospěch, ve prospěch většího vlivu té naší frakce. A když jste zmiňoval prezidenta Macrona, ten vyhlásil nové volby, není to riskantní z jeho strany? Je to neuvěřitelná hra vabank, se musím přijet. Na druhou stranu má to, jak se říká lidově, já se teď omlouvám za ten výraz, ale má to koule prostě. Jo. Jako skutečně mohl to nějak zahrát do autu a nějak prostě ten výsledek okecat. Rozhodl se tedy, že bude hrát vabank. Může se to obrátit proti němu. A vyvolalo to na francouzské politické scéně obrovský chaos. Já jsem se až bavil, když jsem četl ty články, že třeba najednou ta tradiční gaullistická strana republikánská vyhlásila, že tedy se spojí s Marine Le Pen proti Macronovi, den na toto odvolala a svého předsedu, který to vyhlásil, tak odvolala z funkce. Takže vlastně tam probíhají různé vnitrostranické manévry a ta francouzská politická scéna se ocitla ve stavu velkého chaosu. Což teda zase pro toho Macrona jako to není dobré vysvědčení prostě. Jo. Myslel se asi, že tak nějak tou silnou pozicí, že si získá nějaký větší respekt a ukazuje se, že spíš vyvolal ještě větší chaos. No, možná si říkáte, že byste chtěli vidět, jak jsem daleko s domácím studiem. Tak jak vidíte, jo. Teď ještě samozřejmě se musí rozchodit ty ostatní věci, aby šel obraz, aby šel zvuk a tak. A k něčemu dojde. K něčemu dojde. Vy, zejména členové tohoto kanálu, víte, že budete testovacími králíky. No uvidíme ještě, jak to všechno dopadne. Zítra v XTV Jana Bobošíková. To je teď to, čím se budu zabývat v okamžiku, kdy dodělám deníček. Pozval jsem Janu Bobošíkovou, chci se s ní bavit o tom, jak to vlastně ty alternativní média v té české zemi, jak jsou daleko, protože paní Bobošíková má, jak víte, svůj kanál, aby bylo jasno. Jo. Určitě kanál, který patří na YouTube mezi ty nejvlivnější, tak když to dobře dopadne, jo, když to do zítřka přežijeme a paní Bobošíková dorazí a tak, tak vám určitě v zítřejším deníčku dám ukázku. No a nad čím budu ještě přemýšlet, no to vám nebudu říkat, ale nad čím budu přemýšlet. No zítra dopoledne jsem pozvaný do Rádia Prostor na rozhovor k moderátorce Považte, paní Šichtařové, Markéta Šichtařová. Ona je moderátorka na Rádiu Prostor a na to, jak je to vyhlasná dáma a skvělá ekonomka a moderátorka taky bezvadná, tak si říkám, proč si tam zve takový nezajímavý lidi, jako jsem já, ale uvidíme, tak já si připravím 2-3 anekdoty ještě pro jistotu, kdyby to byla úplná nuda, tak řeknu paní Šichtařová, abych tady povyprávěl něco, aby se posluchači Rádia Prostor pobavili. Jinak musím říct, že mně se to líbí, to Rádio Prostor, já to poslouchám občas, tak myslím, že to je druhý nejlepší v republice, protože nejlepší je Radio Xaver, alespoň jo, co se týče obsahu, jo, tak ono přeci jenom Radio Prostor je ve vzduchu, jo, že si ho
můžeme naladit na svých přijímačích v autě a tak. Ale to vy, Radio Xaver, můžete taky. Jo? Samozřejmě stačí si dát ikonku pěkně na plochu radioxaver.cz a tam se ťukne už jenom na play a frčí to jako o život. Takže dnešní deníček končí. Já mám za sebou dnes kilometr a půl na chodicím pásu, což znamená, že zrovna zítra už mám naplánován 2 kilometry. Jo? Takže kdyby nebyl zítřejší deníček a pozítřejší a tak, tak je to prostě jenom tím, že mě upadly nohy asi z toho pásu. Jo? A vydává to strašně divný zvuk, ten pás. Doufám, že mě to nenapíše, jo, nějaký takový ty, na ten displej ty debilní hlášky, vstupujte na chodicí pás jednotlivě nebo něco takového. No, ale prostě chodit na páse se musí, říkal pan doktor, a taky se trošku chce. Takže, přátelé, dnešní deníček je na konci. Já vám přeju všechno dobrý. Doufám, že po té dnešní výzvě budou víc videí do deníčku posílat. Jak Srejda Karel, tak teta Alex, anebo kdokoliv jiný, kdo nás uvidí, uslyší. A hlavně vy, jo? Byl bych rád, kdybyste alespoň tak jedno video někdo, no, tak uvidíme. Ale na tom to nestojí zkrátka, je to deníček pořád. Takže já mám teď doma 21.10, jdu to postříhat a pak si pustím paní Karol. A proto vás v tuto chvíli zdraví Strejda Xaver.